Na posledním divadelním kousku nebo kouscích, které uvidíte, my jsme divadelní kočovná společnost Vodníci a měli jsme baladu, nebo vybrali jsme si baladu od Karla Jaromíra Ervena Vodník, na kterou jsme pouze velmi volně navázali postavou Vodníka a dalšími jeho kamarády z podvodního světa. A já bych nyní předala slovo režisérovi tady Jirkovi, který vás jenom ještě uvede do toho, co teď uvidíte. Ano, děkuji za slovo. Ještě než se posadí asistentka Jana. Podlesk, prosím. Ano, vybrali jsme si skutečně baladu Vodník. Kdo z vás, kteří Vodníka znáte, mi dáte za pravdu, že to není zrovna úplně pohádková balada, kterou byste uspávali dítě. Je to docela tady psycho. A tak jsme si řekli, že to zpracujeme úplně jinak. Zachováme prostředí, zachováme loutky, zachováme vodní svět, ale uděláme to formou vtipnou, formou kratší, jednodušší. Jsou to zkrátka situace nebo příběhy vodníka a jiných vodních tvorů, které se můžou udát v normálním životě, v běžném životě, ale je to všechno ve vodním světě. K formě toho představení, tak vy jste zhlédli už 3 představení a byly to vždycky loutky, nebo 2 z nich byly určitě podle scénáře, nebo trošku předělaný, ale vždycky to byl podle nějakého textu, který se odříkával. My jsme se od textu úplně odprostili a udělali jsme to formou, která je tedy hodně těžká, musím říct, formou improvizací. To znamená, že já nadhodím hercům a loutkám téma a je na nich, jak oni to zpracují a jak rozvinou příběh a situaci. Takže já vám vlastně nemůžu říct, co zde uslyšíte, já vám nemůžu říct ani, co zde uvidíte, nemůžu říct, co se tady bude říkat, vlastně nevím vůbec nic o tom. Ale co vím bezpečně, že zde máme herce a loutky, kteří si vyrobili ty nádherné loutky a já bych prosil všechny na scénu teď. Tuto loutku vyjádřili Štěpánka s Evičkou a já bych nyní tady s panem Vodníkem, aby byl vidět, dělal takový malý rozhovor. Takže mistře Vodníku, jakou máte vlastně co děláte, co máte za práci, jak se jmenujete, jenom Vodník, nebo máte ještě nějaké jiné jméno, kolik vám je let, 200, 300? Já jsem vodník, jmenuji se Famfrdín, jsem vegetarián, dorůstám se proto velmi malého vzrůstu. Pak je mu 100 let, takže jsem na vodnický věk docela mladý. Pak, jakože v lidském věku je to tak 20, 18 let. Pak jeho koníček uchovává ho jako velice staré dušičky, které třeba zdědil až po své prababičce a tak. Velmi ozdobné hrníčky má doma a takto. Ano, ještě něco bychom dodali k němu? Tak pak už asi nic. Dobře, tak nic. Tak vám děkuji, to byl Vodník. Další uchvatnou postavu, krásnou loutku. Kdo to je, co to je, jak je to staré, co to dělá, co to má a tak dále. Mám tu výchovu Jelínek. je to babička Bohuslava Vodňanská, 995 let. Její koníčky leštění si svých pásků z karate, má sice jenom jeden a to je růžovej, což v kategorii seniori znamená neumím nic, teda to sice není pravda, ono umí jenom jeden trik a to je
plavařeš, znamená, že někoho ovládní svojí hlavou. Dostala 2 roky ve vězení. A taky ráda tancuje rock'n'roll. A napsala knížku Vlasy na 100 způsobů. Což zde vidět první, druhý a bezpečný tady. Ano, to musí být rozsáhlá knížka. Ano, je. Dobře, děkuju moc. Dobrý den. Dobrý den. Co máte za loučku vy? To je sumec Robert Fláma. No a jemu 50 let, živí se nějak těmi vlasama, nebo co to je, a bydliště na Dobře, a ještě, co byste řekl k těm foxům, ty jsou docela dlouhý, ještě než sám. On si je nechal hodně na růh, a já vlastně ani nevím. A jako, pěstuje si je nějak češeje, nebo nějakou pomádou třeba je promazává? Pravidelně denně chodí k kučovi a vymuje časem. Dobře, děkujeme moc. Předposlední loučku, nebo předposlední, pokud počítám více, nám uvede Baruška, takže co nám můžete říct o tomto střapáčovi? Je to Hastroman a jmenuje se Franta, je mu 20 a má hodně dlouhý vlasy. Nějaké koníčky, zálivy, rád spí. Ano. Děkujeme. Dobrý den. Dobrý den. Mohla byste se nám představit? Tak jmenuji se Pepík a to rád jim klobousky a všechno. A čím se živíte? Máte nějaké zaměstnání? Kolik je vám let? No, mě 30 a to žádný zaměstnání nemám. Nějaké další koníčky rád tancujete třeba? Nebo sportujete? Ne. No, uvidíme. Chtěl si dovolit to zvednout, protože to je skutečně ukaž divákům, jak to funguje. Musíme zapomenout na Evičku, protože to je vlastně součást našeho krásného pohyblivého pozadí. Prosím, dopředu. Všichni byli. Tak. Jsou to druhy masožravé nebo všežravé, nebo jakého jsou to druhu vlastně ryby? Tak, to je masožravá. Ano, ukážeme. A i korkový punty, aby náhodou někoho nepřežral. Co to je? Šedravá. Tak to bude asi jednoploutý kapr, že? No tak něco. A to ty dvě jsou taky šedravé. Dobře. A tedy vy obstaráváte motorickou funkci s těmito krásnými loutkami v tomto prostoru. Je to tak? Jsem to správně? Já nejsem dostatečně technicky, rozumíte? Ano, takže děkuji moc. Děkujeme. Já jsem si, jak jsem říkal, jsou to herecké
etídy nebo cvičení, kdy já se vymyslím téma a nechám na hercích, jak oni si to rozehrají. Já jsem si na ně vymyslel, nebo... Spíš oni si vlastně sami vymysleli tady to. Ano, to je teda, jo, to jsem zapomněl. My, když jsme dělali toto představení, tak jsme se různě bavili o jistých předmětech, které máte normálně v domácnosti, jako televize a tak dále. A překřtili jsme to na vodovize. A v této vodovizi, což je celkem přijatelné, jsme si vymysleli, že vám předvedeme takové talk show, kde jedna postava je moderátor, který se ptá známé osobnosti. Takže já bych prosil moderátora na scénu. Jednou moderátora. A pardon, technická pořada. Já předávám slovo. Ano, a jednu sportovní hvězdu, jednu velkou sportovní star, s kterou moderátor udělá rozhovor. A jak ještě jednou říkám, je to vlastně všechno nenacvičené, takže je to improvizace. Prosím, tady, jestli by někdo mohl zapnout televizi a spustit program. Výborně, děkuji. Můžeme začít. Vítejte, talk show víc Rýbouna, neboli Roberta Flámy. A naším hostem bude velká sportovní hvězda 10 let. Dobrý den. Koukám, že máte velice moderní účes. Ano, každý den je jiný. Napsala jste o nich nějakou knížku? Ano, vidíš na sebe, vlastně na 100 způsobů. Jaké máte sportovní výkony v karate? No, z karate mám růžový pásek. A to znamená co? V kategorii senioři to znamená, nevím nic. Ale to je blbost. Jo, to je blbost. Nemyslete si, že jsem nějaká, jak tomu říkají ty moderní, že jsem lama. Jak tomu říkají. No, já umím jeden... A jak trénujete? Ano, no, já jsem teda dlouho netrénovala, protože já jsem tak dobrá, že ani trénovat nemusím. Chápeš, Jasný? A už jste byla v nějaké soutěži? Počkat. Vydržte, musím zavzpomínat. Dejte reklamy. A to je jedno. Tak. A můžete nám nějakou ukázku karate přednést? Je to nutné? Ano. No, dobře. Tak. Počkej. Dobře. No. Stop. Jdeme. Tak a protože myslím, že to byly krásné loutky a
mají spousta vlasů, takže když s tím hodně člověk manipuluje, tak to krásně se smíchá všechny směry, ty vlasy a tak dále. A my jsme si udělali taky takovou etídu, když loutky tancují. Takže já bych vyzval postupně všechny loutky, aby nám předvedli svůj solový tanec a potom také skupinový. Takže začne vodník. Prosím. A já prosím hudbu. A teď já bych možná využila téhle rozhicované situace k tomu, abych ještě jednou poprosila všechny herce, aby si nastoupili a mohli jsme si je užít tak nějak pohromadě a aby jsme jim mohli předat svůj, nebo spíš jejich věnec slávy. Teď prosím, přistupte blíže. Všichni? Jo, Asistenti a asistentky krásně. Myslím, že Karolíku jenom tady na Aničku. Možná, jestli by silní asistent
se vzdálili v tuto chvíli, jejich prkna slávy to nejsou, takže asistenti ani vedoucí nebudou teď ještě na prknech slávy. Jenom na chvíličku. Tož pohledajte, krásný den. A já si teď skutečně dovolím jmenovat jednotlivě tyto osobnosti a předat jim za prvé. Vyberte si svůj dobrý, nebo takhle své brko pro dobré i zlé chvíle, tak aby jako jsme se dokázali dostat z očí světa, jste se dokázali dostat ze všech travní, které vás cestou zpět do normálního světa potkají. Přijměte od nás svůj velký věnec, tedy věneček slávy. A přijměte dopis, který vám je věnován od všech, kteří tu s vámi byli celý ten týden. A zároveň jsme poprosili Krištofa, a já vám za to velmi děkuji, aby jsme to za ten týden zažili a to, co se stačilo zaznamenat na ty naše nová média, tak abyste si to mohli odnést sebou. Takže vám předáme CDčko s fotografiemi, tak jak se to zatím povedlo. Tak já si dovolím. Majda Rokšalová. Štěpánka a to se jde tam pracovat. Hanička Veselá. Vojta Křížek. Barča Havličková. Ondřej Čekura. Ema Pilná.
nejlepších týdnů za poslední mnoho let. No a teď mám tu milou povinnost vám ještě představit a zároveň strašně moc poděkovat těm, kteří se podíleli na tom, aby to tady všechno probíhalo tak, jak to probíhalo. A když vás prosím, abyste nastoupili. Jsou to naši přezlatí asistenti. Ondra Sosna. Šiman Sorek. Vítej Horáček. Jirka Opel. Anička Doležová. Abychom nezapomněli v neposlední řadě, ta, která se nám pozbavává, Ineze Jans. Jak to říct, no? Tak nějak jenom byli, poněvadž všichni v práci za ně stejně opřeli ty nejmladší. A to jsou naši milí vedoucí. Takže vezme to od těch nejmladších. Matěj Forej. Jak jsou starší, to odhadem. Krištof. Tak asi Jana. Jana Jeremiš. Jirka Slaváková. Martina Polina. Ale samozřejmě, že tu máme zase vždycky někoho v pozadí. A ta je Jana Havličková-Vachranská. No a aby tohle nebylo málo, tak jsme ještě chtěli moc poděkovat těm, kteří nám byli vlastně velkou pomocí, nezištnou pomocí. Kromě vás všech, kteří jste byli velmi trpěliví a vstřícní, tak jsou to ještě dvě rodiče, které nám pomohly hlavně první dny nedobré organizace v kuchyni. A to jsou naše slavné kuchařky. Co? Holky. Markéta Sigmarová a Věrka Šepličková.
mikina, kterou jsme omylem přidali do ztrát a nálezů, ale není to ztráta a nález, protože je to mikina jedné maminky, která by strašně chtěla zpátky, tak jestli se náhodou nestalo, že byste si někdo myslel, že to je třeba některého vašeho dítěte a ono to není vašeho dítěte, je to ty maminky, tak to prosím vraťte. Malá mikina s kapucí. Vedle Tak